Legendární organizace československého e-sportu. Jeden z týmů, který má absolutně největší... jeden z týmů, který má absolutně největší historii, jenom málo která česká organizace by mohla svou délku existence měřit právě s tímhle týmem. Tým, který začal na legendární hře Call of Duty 2. A tým Esuba, který se postupně vypracoval jako absolutní powerhouse československého e-sportu a jakožto tým, který vlastně nám, dejme tomu, posunul hranice toho, jak máme rádi a vnímáme League of Legends a jak dobře League of Legends dlouhodobého hlediska u nás dokážeme hrát. Tým, který pofarmil absolutně nejvíc titulů a měl historicky nejzajímavější hráče pod svými křídly, jako byl právě Humanoid a tak dále. No a tým, který možná, a nevím, jestli to není vůbec historicky poprvé, třeba ani nemusí postoupit do playoffs. Nemusí, je tam docela zajímavá matematika teď a to ta, že Brut mají vzájemný zápas 2-0 se Subou a mají docela snadný los, nebo papírově snadný, protože mají DTG, ING, Kryptovu a Sinners ještě v té dohrávce, co budeme mít příští čtvrtek, ne tenhle čtvrtek vlastně už budeme mít dohrávku, takže už tenhle čtvrtek, no a Esuba, tak pokud tady prohraje proti týmu Sinners, tak může být v docela husté kaši, ale to stejný platí o Sinners, protože ti pak prohrají z Brut a taky tam může být průšvih. Oba dva týmy pak budou mít ještě DNE, oba dva týmy pak budou mít ještě Entropic. Ale může to být zajímavý, ale pojďme se soustředit na ten zápas, protože zase na druhou stranu, když Esuba vyhraje tady proti Sinners, tak ty šance na postup stejně budou pořád hodně velký. Takže pořád to může být v klidu. Tenhle zápas fakt hodně napoví a ten průšvih to bude, až když podlehnou Sinners, kteří se nebojí do té agresivní botlinky Strode a Sirpy. Jdou pro Lucian Nami a na druhé straně Esuba jde zase pro tu momentálně nejvíc safe botlane, pro tu skalící, pro tam Kenchi a Senu a jde vidět, že na tuhle hru tak chtějí trošku uvolnit tlak z Dennyho a Vaška, trošku uvolnit tlak z té botlinky. Lucian na first pick je něco, co zase tak často už teďka nevídáme, já to vidím ale rád, protože to jenom dokazuje, že Sinners, jak jsi správně říkal, budou chtít hrát hodně botlane, centrickou kompozici minimálně pro early mid fázi a taky, že dostaneme Ordna, pravděpodobně na nějakýho carry championa, jelikož tady si nemyslím, že uvidíme Karma Duty. Bany na midlane jsou ale docela ze široka teda tady zasáhlí. Ať už je to Seraphine, jak už to flex pick mezi midem a botem, tak je to Korky, Azir, Swain, doplňující ještě Ahri ze strany Sinners a pravděpodobně i ty další bany budou na mid. Je tam Lissandra škrtnutá, co škrtne Esuba a Sinners dál? Toť otázka. Otázka velmi dobrá, samozřejmě tady můžeš dál šahat do midlaneru, je to tak, scaling je pryč proti Ornovi, Orno pořád ještě z těch typických piků, tak má otevřený možnosti jako třeba Karmu, což mě překvapuje, že proto tady Esuba nešáhla, protože přeci jenom s tou double support kompozicí zrovna, když máš Nami Lucian, tak by to teoreticky fungovat mohlo, pokud ještě Zero dostane nějakého carry to planera, a jestli to náhodou není ta Sejuan, jestli se tam samozřejmě ještě flexit dá. Na druhé straně, tak Sinners taky zasahují do toho midu proti Seatorovi. LeBlanc, ne úplně maximálně populární pick v momentální době, neřekl bych, že to je pick, co funguje, ale pořád ti dobří hráči i dokážou zahrát, minimálně to má ten setup, minimálně to funguje jako s jungle nebo dvojici, ale hele, já hlavně jako nechápu, já si myslím, že to byl poslední midlane pick, na který si ještě vzpomněli, že existuje, jako zabanoval. Je to hrozně zajímavý, ale třeba prostě v Koreji on se to někde jako objeví, vyplave a třeba to i dokáže vyhrát, já vždycky jako na to čupím. Prosím, cože? Ale občas se to stane, je to taková anomálie zajímavá, no. Tak třeba jako s agresivním junglerem, s tím Zinem by to mohlo jít na setup, ale jinak je to zajímavá možnost. Oh. Zero, že by tady dostal Irely, to by byl zajímavý twist. I ten Vladimír by mohl být hodně cool. No, Vladimír je taková nejednoucí klasika, my ale místo toho uvidíme Trundla, takže najednou tady flexpikujeme mezi top a jungle dvojící, protože jak Sejuani, tak samozřejmě Trundle se nám začaly ukazovat na to plane více víc. Já si myslím, že v tomhle případě mluvíme hlavně o No Signal. Ale mimo jiné taky mluvíme velmi často o tom, že Trundle bejvá, pokud se nepletu, docela fajn do Trundle do Gnara. Takže možná to bude tak. Sejuani na to plane, ale taky hodně populární záležitost. Nedivil bych se, kdyby možná i to byla ta správná cesta. Nejsem to planera, omluvte mou neznalost těch matchupů. Jediný, co vám s klidem můžu říct, je, že blind pick na Sylase je způsobený tak trochu tím, že tam hold jakoby moc midařů už z toho champion pool tradičního úplně nezbejvá.
Jo, Ordo měl doslova dvě možnosti. Karmu anebo Sejlese. Zvolil Sejlese ještě v tom Milčem půlu, takže to byla ta možnost pro ně. Možná Oriana, ale... A moje otázka je, kde mají Sinners vlastně ten wave clear? Hodně spolí a je na tu botlenku a budou doufat, že to uhrajou přes tenhle range, protože jinak vůbec žádný range nemají. Na druhé straně je Senna, ta pokud vyskejluje, tak se to bude zabíjet, ale extrémně blbě, protože dostat se tam na ní s jakýmkoliv z těmhle čempů není vůbec snadný. Trošku tam ale může pomoct pick, který Yasuba sama navolila. Sajátor se dobrovolně pouští do vozovkách counterpicku. Bere si Akali, která specificky do Sylase není moc dobrý champion. Sylas je pick, který se bere proti Akali, protože samozřejmě perfect execution je něco, co Sylas naprosto zbožňuje. A navíc je docela těžký zabít toho čempa, který v základu docela vydrží a ještě se neustále healuje s tebe. Jo, určitě. Zase na druhou stranu Akali momentální metě plní takovou roli extrémního komfortu a picku, když už mi zbývá něco, co si picknu fakt jenom proto, že to zbylo a umím to zahrát, tak ta Akali tam funguje. Vidíme to jak Masters, tak Challenges, vidíme to je v LEC teďka poslední dobou. Akali projela takový obrovský reborn a ten čem začal vyhrávat, takže Seator to tady prostě vezme, protože si na to věří, ale jinak s tebou, Peťo, souhlasím, že ten matchup nebude úplně ideální. Zajímavá na té kompozici Yasuby, ale taky vlastně ta věc, že i tam ten wave clear úplně moc není, je tam prakticky jenom ta Senna a Akali na takovýto mlácení, pak tam může hodit na nějaký boomerang, ale tohle bude celý orientovaný na ty mid-game fighty u objektivů. Tohle není vůbec kompozice, stejně jako ta druhá, na jakýkoliv split pushování. Jasně, můžeš posílat Sejlase na split push, můžeš posílat Randla, ta Sejuani tam bude na ten fix wave, to stejný u Nara, u Akali, ale tak to v této hře nebude fungovat úplně stoprocentně. Suba tady bude prostě čekat na to, až se Denny dostane na nějakou tu soulu, až budou ty itemy na Akali a potom s Nárem budou a především teda se Zinem drtit ty mid-game fighty na druhé straně. Úplně stejný příběh, jak tam Sejuani a Trundle prostě budou poskytovat prostor pro Sylase a pak hlavně tu early tu mid-game botlane Lucian a Nami je tady můžou být opravdu velmi signifikantní, hlavně do té 20. 25. minuty. My se vždycky tady s klukama bavíme, máme takový jako bait list čempionů, co jsou bait a vypadá jako dobře, ale ve skutečnosti zase tak jako dobří nejsou a mají hodně nízký winratey. Lucian je zrovna jeden z nich, ty winratey v kompetu teďka momentálně jako kolem třeba nějakých 40%, když si vezme všechny ty nejvyšší soutěže v IRLkách taky, ten má úplně vysoký winratey. To stejný Kalista, ta má vysoký winratey až třeba v Koreji, Číně, v těch jako úplně až top soutěžích. Takže uvidíme, jestli se tady nechali Sinners nabejtit, anebo jestli opravdu dokážou rozsekat tu botlane. Strode, ten si věří vždycky, takže přes tohle extrémně šikovného talentovaného Marksmana si myslím, že to možná půjde, zápas kola je před námi, Sinners Yasuba. Máš nějaký tip podle těch kompozicí? Já jsem se zarazil, mě by hrozně zajímalo, co je na vrcholu potravinového řetězce v baitlistu. Kalista by far, ale jako absolut. Jo? Jo, jako absolut. Dokonce i dneska jsme to tady už jednou měli. Měli jsme to v tom DTG zápasu přímo. Kalista fílá 3-0 z linky, dobrý. Vůbec nic neudělal, vůbec nic. A jasně můžeš říct, to bylo jinýma věcma v té hře. A já řeknu, jo, máš pravdu, ale zase se to prostě ukáže. Ještě, že DNA s Kalistou vy... wait. No, ne, jako, hold on. Ne, je to... Něco na tom bude. Je to velká věc. Jako ty winratey nelžou. A je to prostě champion, který jasně může rozdrtit linku. Jediný hráč, kterýmu věřím, že to nějakým způsobem dokáže zahrát momentálně na světě, je Gumayushi, který když to fakt vezme, tak s tím prostě krájí. Ale jinak je to sus. Viděl jsem Kalistu ventnout do knihovny. Třeba. To je hodně sus teda, jako jo. To rozhodně. Přátelé, pohodlně se usaďte. Oba dva týmy s šesti výhrami, nebo... šesti výherními body. Výherními body je hezký obrat, ano. Jinými slovy, oba dva týmy zvládli vyhrát 6 zápasů u nás v tomhle spletu. A je pravděpodobný, že jeden z týmů po tomhle duelu bude řešit velký postupový problém, protože pro oba dva celky je to extrémně důležitý zápas. Pravděpodobně úplně nejdůležitější zápas v tomhle splitu pro Yasubu a pro Sinners zatím, protože teďka pokud Yasuba neuspěje, tak si bude muset poradit s týmy, jako je Dynamo Eklot nebo Entropic, aby zvládli postoupit do playoffs Hitpoint Masters a ukázat se potom o finále. Pokud za předpokladu, že Brood budou dál vyhrávat, samozřejmě. To není vůbec snadná situace a pokud Yasuba chce udržet stále osud ve svých rukou a vlastně nějakým způsobem dokázat, že patří k té absolutní špičce, tak tohle je zápas, který proti Sinners musí uhrát. A třeba dejme tomu, tam Kench, cena botlinka je taková ta tradice, pro kterou hrábneš, když ti trochu teče do bot.
tak třeba jim právě tyhle dva piky k tomu pomůžou. Je vtipný, že vlastně oproti všem těm týmům, který nám tady hrajou různý Seraphine a který nám tady hrajou ty Kalisty, tak najednou máme dva vlastně relativně tradiční český týmy, který hrajou relativně tradiční český botlinky, takový domácí, víš, jako. Je prostě zase Lucian na my, pochopitelně tak jako vždycky. A zase Tahmkench se Senou, tak jak jsme to vídali furt a furt dokola. Sejuani na top lane je ale něco, co úplně zas tak často nevídáme u nás. A je to pick ale velmi populární ve své době, což už je vlastně nějakou chvíli zpátky, ale podle mě je Sejuani na topu pořád hodně dobrý pick. Já to mám hodně rád. Jo, já taky. Je to taková zatím hodně crossack special, ale jo, už se to tady ukazuje častěji a častěji. Je to skvělý, hlavně Sejuani. Dřív, když se začínala takhle pikovat, tak no, hráči, jak neměli třeba ten matchup nahraný, tak dost prohrávali ty jedna veničky, protože ona má damage early game a jako dost podstatný. Takže i s tím Ignitem, ono to jako často překvapovalo lidi. Teď už to lidi tolik nepřekvapují, už nevídáme tolik solokillů, ale pořád je to silný, hlavně Sejuani. Krása toho čempiona je prostě v tom, že když máš silnou botlane, do které chceš hrát, tak ty to plácneš na top, ono to má šanci nejdřív do 6. levelu klidně v 1v1. A pak je úplně jedno, jestli to prohrává, jestli to má zdroje. Ten čem dělá furt to stejný a dělá to furt stejně dobře, nalít ten dopředu, dá ultimátku a potom buď přežije nebo umře, ale koupí čas jinou tým. Zdroje tady se Sirpim. Už jdou pro ty agresivní iniciace, agresivní trady, to je to, co potřebují, zatím tu linku drží napušovanou slušně, aby Denis Vaskeren ty zdroje ztráceli, tady to samozřejmě bude ten farmící tam Kench, takže taky to tolik navadí. Esuba a Sinners mají víceméně to stejné na těch linkách, across the map, prostě napříč mapou, tak to je to správný český spojení. A to je v tom, že jim je docela jedno, Esuba na botu a Sinners na topu, jak to tam půjde se zdroji. Tady hodně záleží na té midlane, kterou právě teď sledujeme, a ta midlane se zatím drží docela dobře pro Seatora, ten si linku nastavil. Pěkně navíc vyhrál nějaký první trady, takže dobrá práce od midlane na Esuby. Je to tak, vyhrává taky samozřejmě díky tomu, že nemusí řešit problémy s manou, když hraješ second wind do run shieldu, tak i když ten trade prohraješ, tak vlastně haha, jokes on you, call the ambulance not for me. A to je prostě úplně taková ta nikdy nekončící klasika, bylo dokonce období, kdy se to hrávalo ještě, abys to udělal horší soupeři Speed Foodrack, to už teďka není tak dobrý, takže raději ten v úvozovkách scalující Conqueror, přesto můžeme vídat vlastně tu Akali úplně v klidu tu linku přežívat, ukázalo se, že ani ten Fleet ve výsledku nepotřebuješ a Akali se nám teďka hraje převážně s Conquerorem a častokrát hráči proti Squishákům mají rádi Electrocute, které je taky variantou. To do Silase by úplně nefungovalo, ten bude přežívat, hlavně ty oliny po šestce. Což je jaký moment, kdy Ornn hodně zesílí a kdy pravděpodobně uvidíme ty trady častěji a častěji. Akali, přestože vlastně nehraje, tohle to není úplně příjemný teda, Sator to stahuje. A jenom vysvětlím, Sator přesto, že nehraje Flash a volí Teleport Ignite, protože Teleport Ignite je varianta, kterou každý Akali hráč zná. Je to specificky dobrý proti čempům, který mají nějaký sustain a healing, aby na ně měl kill pressure, jako je právě Sylas. Ale cena za to je samozřejmě ta, že v teamfightech nedokážeš moc dobře iniciovat na soupeřící backline, jsi závislý na Rocket Beltu. A v případě, že se navíc vydáš třeba Riftmakerem, tak je to o to těžší. Mm-hmm. Jo, no, určitě. Teď Sátora rovnou. To je problém. Na kupu půjde do Olinu a yes, mu se povede. Ornn jde rovnou do flashe, ale tohle tomu nepomůže, dobíhá ale speedy. A skvělý tady pilar. Není ten flash. A navíc nechá ten kill s Ornnovi. Výborně domluvení, hráči týmu Sindres, nebo minimálně hodně hodnej jungler. Jo, tohle bylo fajn. Výborný pilar a reakce speedyho, ale tak. Musím jako primárně pochválit Seatora, ten Olin, ten je skvělý, velkom to zkouší na Hezíra, ale tohle nebude mít samozřejmě šanci. Hezíro naopak tu šanci mít bude. Yes, vůbec bych se nedivil, kdyby tady rovnou Zero plácnul lůčko, ale to se neděje, nevím, jestli má cooldown, ono to zase není vidět, ten úplný konec. Ale jako ultimátka Ignite, no ono plácnul, jestli se nepletu, tam úplně na startu, takže tam měl v tom tradu lůčko. Já vidím, že jí má ready. Je to zvláštní, já taky, já vidím tak jako za... Já vidím, že nemá, ale jako zase... Podle mě to byla permafrost. Jakey bude muset jít do flashy, ale nemá ultimátku. Sirpy flashuje, jak bysme, tady je Sator, ale nemá perfect execution. Otázka je, kde je Ornn. Já ho stále nevidím. A on je přímo uprostřed. Aha, už ho vidím. Má bone plating, by the way. Takže většinu toho tradu zvládne přežít. Speedy to nakonec stavuje zpátky. Jakey, který flashnul, ale teďka získá draka pro Esubu. V 7. minutě se rozhodli hráči týmu Sinners tohle opustit a podle mě je to správný call. No, tady si nemají důvod to úplně fightit. Samozřejmě Esuba tak zaprvé tam měla lepší přístup. Z jedné strany se nás naopak využijí ten mid, ale se nás to nevzdávají, Strode a Sirpy tam půjdou. No, a level 6 najednou. Tohle smite, který padá, Sirpy získávají draka, chaseou Esubáky. Denny nemá v podstatě žádnou manu, Vasket rovnou flashuje a utíkají se schovat Sajátorovi pod sukni. Tak tady nakonec Sinners rozhodli,
že do toho fightu přeci jenom půjdou. Botlinka se tam dokázala totiž dostat přesně včas na to, aby ten fight ještě ovlivnil. A výborně Speedy, který šel do toho Smite Steelu. Ještě Sátor proti Ornovi, uvidíme, jestli to tady bude chtít jeden z nich zkusit. Protože jo, že Sátor do toho půjde, teď tam není ten Ignite, ale pořád tam je ultimátka, s tou bude nebezpečný, ale ultimátka tam odpojídá. Oh my god, tak tohle bylo close. Orno to zkusil, pěkný playmake. Sežral svýho soupeře a zkusil vystudovat podvěží. Sám jsem do poslední chvíle nevěděl, kdo tohle vyhraje. Oceňuju tenhle play od obou dvou hráčů. Kill sice mohl padnout tady jenom pro jedno a byla to AK, ale přesto velmi sympatický pokus od Orna nabejtit svýho soupeře na play s Tahmkench ultimátkou. Tohle se mi hodně líbilo, bohužel pro Orna. Tady Sajátor opět malinko chytřejší a s velkým vedením jenom sleduje, jak se pálí Ornovi další farma. No, tady se tady on zase Ornovi nevyplatilo hlavně jít úplně do toho tradu na, řekněme, první dobrou, ale co no, tak Orno už teď možná bude poučený. Už dvakrát se mu totiž nepodařilo v tom souboji uspět. A Syndros tady začíná Haralda, ale možná je to spíš jenom takový proklamační začátek. A oni si všímají, že tam Kench je na botside, mají tady celou pětisi, takže to by mělo stačit. Přece jenom to nakonec dokončí, když stojí na tom Scuttlerovi, tady to nebude mít kdo engagenout. Orno se koukal hladově po Denim, ale Sátor mu přišel pomoc, držet mu záda. Takže Orno to nakonec nepůjde, nakonec zase trade proti Sátorovi, ten se schová do Včka. A Kali tentokrát v bezpečí, už je tam Leeching Seer, to znamená ten sustain. Sátorovi výrazně zvyšuje. Na druhé straně tak Orno má už přeci jenom Lost Chapter, takže to není úplná katastrofa a tradu je schopný, tady to vidíme. Příjemný to ale rozhodně není, Sátor teď neodpovídá, když za zády Orna čeká Sirpy. Sátor.exe neodpovídá. Exe neodpovídá. Sátor vygoustil chudáka Orna, zobrazeno. Je to tak. Nejsem si jistý, jestli uvidíme ještě podobnou potečku. Myslím si, že Orno už dostal na držku dvakrát a znovu to zkoušet nebude. Ono, důvod, proč je Silas dobrý do Akali, není úplně ten, že když jako jdeš dopředu a netrefíš Ečko, tak ten trade z té vyhraješ, tak to úplně není. Orno se snaží, ale jako ty spely, který trefuje Sátor, jsou prostě jako věc. A to, že každý shuriken flip, každý Ečko od Akali vždycky našel svýho soupeře, zatímco Orno ten svůj chain netrefuje, tak to je ten zásadní rozdíl, to zásadní poškození. Ten spell, který standardně hráči maxujou jako druhej. Teďka navíc Orno se rozhodl jít cestou, a nevím, jestli to takhle dělal od začátku, a myslím si, že jo, kdy vymaxoval rank 3 do Kvéčka a potom teprve maxuje Kingslayer, což ho dělá trochu slabší v close combatu, což proti Akali v podstatě děláš neustále. I teďka Syndras utíkají pryč, ale Speedy umírá v enemy jungli. No, Speedy, tak ten... Samozřejmě díky tomu, tak se musel leskem stahovat zpátky, ale potom samozřejmě tam Syndras ještě vymýšleli nějaký skopičinky, ale ty se nepovedly. Sátor, tak ten teda v rámci toho lídu, já čekám, kdy se vydá ovlivňovat ty ostatní linky, protože teď ten roam, potenciál Akali, během toho, co se Orno už taky dá z linky, tak bude veliký. Hlavně na squishy postavách, jako je právě Sirpy, jako Strode, tak ten potenciál zrovna s linkou, kterou má tam Kench, tak by mohl být opravdu veliký. A midlane je strašně open. Mm-hmm. Je hrozně velká. Open mid tohle. To je hrozně velká. Mě by zajímaly i goldy, protože jako 300 bounty, takhle. Stačí říct. Startuje huge. 1100 goldů v 10. minutě a to nemluvíme o levelech, jo. To je prostě... Tady je Orno celý jeden level, možná level a něco dokonce za svým soupeřem. To je hrozný. To je fakt příšerný. A to navíc si můžeme vzít Akali jakožto čempiona, který spikeuje hodně v midgame. Takže ten náběh do té fáze, kde bude úplně nejsilnější, je strašně hezký. Ten Ečka dostane pravděpodobně, ale nakonec se Syndra se rozhodli nepokračovat dál. Sirpy měl hladový oči, ale musí si dávat pozor, aby Tahmkench neměl na večeři sushi. Tady Sirpy si samozřejmě musel dát pozor, ale Strode, ten hlavně nemolí dopředu. Tam nebyla mana, hlavně tam nebyl Kaling, takže bez toho nakonec Olymp potenciál byl docela nízký, ale bude pokus minimálně. To byl malý pokus na to vybejtit z Dennyho jeho flash, ale Denny udržel nervy na úzdě. Všímal si poctivě, jak na tom Strode tím modrým barem je. Teď za půl minutky se bude sponovat další Drake a Syndras vypadají, že by samozřejmě chtěli toho Drakea fightit podle toho pohybu, že to budou hrát z midu, zachytí tuhle waveku, napušují a právě kolem té midové vlny, tak se teď je budou opírat. A pozor na Sátora, ten si musí dávat bacha, aby jeho nějaký další pilár nezamrzel ještě víc. Herald padá, Syndras si takhle kupují čas k tomu vytvořit si dobrou pozici. U Draka, Orno si ještě tady pofarmí. Jo, nemůže být spokojený. Asi jenom tam jsou první.
No ale další pláty už nepadnou, už tam nedostali ani jeden damage, sebrali ty goldy, tím obnovili právo na midlane. Od Syndra's učebnicový a správný play. Esuba nestíhá reagovat, nestíhá tam rotovat a hlavně je jasný, že bez nastakované Megy a připraveného teleportu od Welcoma nemá cenu se snažit tohle fightit. Yzero tam bylo ready a teleport si raději dá zpátky na lenku, tam ví, že bude pohodlně dál farmit proti Gnárovi, který má malou výhodu. Ale vlastně Esuba má podmíněný engage tím, že Sajátor najde dobrý flank. Není tam Rocket Belt, není tam Flash, ta Akali je absolutně imobilní. Mm-hmm. Jediný, co má, je Shuriken Flip použitej obráceně pro přískok a následný Perfect Execution, který samozřejmě už nefunguje jako dřív, že se dá použít kamkoliv a připravit si tu R2 vlastně a použít to na disengage, už to musíš prostě nakliknout na někoho. A to nejenom pro Akali, která je takhle trochu jako imobilní, může být vlastně mírně problém s, právě s zabíjením těch důležitých carryček, který třeba budou se držet vzadu. Tady ale pro Sajátora docela chytrý to. Downgrade, to mohlo být. Strode dokonce jde tím Olinem, ale Vasket jenom použije to sežrání a vlastně úplně nevím, co tady. Sinners, to dělají ti filutové. Hej, on to byl docela dobrý pokus, ale to by tam Denny a Vasket museli jít trošku dál. Hlavně Vašek, on se tam nechal trefit tou bublinou, jen by to mohlo být na táma. Takže tady to Sinners prostě zkoušeli. Ta zkouška nakonec nevyšla, ale bubliny trefený dobře a je to minimálně rozba do budoucna, ale samozřejmě s tím támem, tak Denny bude safe, bude v pohodě. Umbroglave už na něm je, takže Denny už bude plnit tu svoji support roli. A ten bot není jako zas tak brutálně využitý, jak by třeba i mohl být. Dostali z toho kluci zase asi jeden kill a mají ten lead, mají Galeforce velmi brzy a je docela komfort na farmě, ale není to žádný brutální vítězství a to se hlavně každou chvíli bude projevovat už ta range oceny a to, že se na ní blbě dostává. Mimochodem, ten mid, jako já jsem říkal, že to bude nejdůležitější linka a tam je ten obrovský rozdíl, kdy se já to stejně bude masat Strodeo a Sirpio, takže ono to může být nakonec prostě úplně jedno. A pochybuju, že si Orno bude pučovat od Vaška jeho ultimátku na to, aby tam bránil své spoluhráče. Ale bylo by to zajímavý, že na jednu stranu. Jako, byl by to docela kreativní playstyle. Myslím si, že i Gnar ult může zafungovat velmi podobně, když na to přijde k odhození těch otravných asasínů a čempionů, který naskáčou dopředu. Navíc Gnar ult, připomenu, že má 100% AP přepočet po posledních pečích, který Gnara upravovali už nějakou dobu zpátky. Takže vlastně vzít si Gnar ult už ani není tolik crowd control, ale je to spoustu damage, který najednou ten Sylas může nahodit v tom fightu. A já většinou, když hraju Sylas, jak mám 0-15, takže se vždycky pak těším na tu ultimátku od Gnara a ona furt nic nedělá. Ale vím, že když to hraje někdo, kdo trochu umí a má nějaký damage už jako s itemem, tak to pak vypadá docela dobře. Nicméně tady by si měl... Oj, toj! Everfrost tam přišel, dobrý. Sátor teď malinko přepísk, musí odskočit jaký zpátky, snaha o to vyprudit soupeře do maxima, málem úspěšná, Yzero teď bude utíkat pryč. Odchytávat Sejuan je velmi těžký, to všichni víme, jak funguje, navíc když má cooldownový boty a Icebornu do té kapky. Herald přichází tentokrát od Esuby a přichází na top lane. Snaha o tu tier 1 bude úspěšná, jejky dokonce tankoval věž, tak moc chce dopravit toho Heralda pod tu tier 2 věž, kde pravděpodobně získají Syndra's minimálně ten charge. Ale nikdo to zatím nebrání. Tam rotuje Orno, Strode dál pušuje botlane. Sinners chtějí tradovat tier 1 na botlane za tier 2 na top lane? Nebo co? Ne, nakonec to stavujou. Konec to pro ně dopadá dobře, Orno se tam pohnul. Ale Zero samozřejmě byl moc tanky na to, aby si ho tady už safe divoval. Ta Frostfire Gauntlet dělá přece jenom divy. Takže tradíme turety na obou stranách mapy. V rámci té win kondice, tak pro Sinners tohle teoreticky může být i lepší, pokud ti hrá přes Drake, jelikož se otevřeli botry, můžou teda dopry a pushovat trošku výrazněji, ale on to vás takový rozdíl nedělá, ale je to příjemný. A se na druhé straně Esuba, pokud by chtěla pustit toho dalšího Drakea, tak to může vymyslet potom nějaký trade na tier 2, pokud si na to Yzero nedá pozor. On teďka napušuje to právě na topside. Bude to mít úplně v pohodě nastavený. Vrací se proti němu Velkom, který už má Trinitu. A uvidíme, jestli Esuba tady bude volkovat do té boce. Přece jenom Velkom může i portit, stejně tak Yzero nemůže portit, takže ne stejně tak. Ten tak spíš Sátor taky nemůže portit. To znamená, Yzero tam opravdu bude muset volkovat. Velkom tak bude trávit víc času na té topside, kdyby teda chtěli jít pro tu tier 2. Ale v rámci toho Drakea, tak Sinners tady napušují, pak zachytí ještě tu cestu té další wavy a taky se pokusí koupit to místo. Možná, že by tady Speedy cítil nějakou šanci na Dennyho, ale to by byl nesmysl, oni potřebují Yzera, ten tam jde, Sinners prostě chtějí toho dalšího Drakea a budou tam v pěti a budou tam první. Co Esuba? Bude to odpověď třeba na midu místo toho Draka? Já myslím, že bude muset, protože tady se do té situace vstoupí docela blbě. Jak je na tom Mega Velkoma? Docela dobře, OK, tak případně nějakýho flanku.
by to mohlo dopadnout fajn. Ta Tureta tam je? Je tam ta pinka? Která může být zajímavá. Navíc Sátor je v nespatřeném flanku, což taky může zamíchat situaci. Sátor je tam fakt dobře. Yes, teďka najde engage přímo na tu backline. Je to Strodek, který má problémy. Shuriken flip nakonec přichází hrozně pozdě, ale netrefuje ho správně. Strodec zvládne přežít, najednou přichází stupoče, musí přijít i flash pro to, aby zachránili Akali. Sinners to stavují zpátky, přichází tam Mega Altor, na ten má stále na sobě. Velká Ornot. Nakonec padá shutdown, ten je ale pro Navi. Ornot to otáčí zpátky a Jejky stále bojuje. Další nokap na dva hráče. Jejky získává kill na spíry, najednou easy. Zero padne k zemi a slow a damage, který dává Denny, je víc než dostačující. Orno padne jako druhej. Esuma nachází fight, který ze začátku nevypadal nic moc, co jen si budem, ale nakonec jim vyšel, jak se sluší a patří. Výborná pozice Sátora, ona byla nakonec pokrytá díky exhaustu, pak flashy a potom taky tomu, že Sátor už musel kupovat čas přes své stopočky, ale přesto to byl úplný základ fightu, protože Storm musel dlouho přemýšlet, jestli se tam vrátí nebo ne. Nakonec se tam teda vrátil, ale už pozdě a výbornou práci celou dobu dělal Jejky, ten už byl tanky dostatečně, damage měl, healing taky. No a Velkom, který tam potom parádně ještě sekundoval se svojí ultimátkou, když Ornoy taky trefil dobře, tak zajistil to vítězství ve fightu. Pojďme se na to znovu mrknout a teď spatříme právě toho Seatora, ten rovnou letí po Strodem, exhaust, ok, druhá ultimátka, tak Strodo nezabíjí, potom tedy neúplně správně trefený spely. Ale to je jedno, i když tady Seator padne, on toho času koupil prostě hrozně moc při tom pokračování. A teď, výborná ultimátka, to je sice fajn, ale Strode tam nemůže, on tam prostě není. Takže sice tady to vypadá pěkně, ale ten damage zatím dává jenom Denny, dává ho jenom Jejky. Strode tam teď přijde na kvečko a na dva autová taky do Vaška, to je málo, Hezíro padne. A Jejky to pak dokonce ještě vytáhne na Orna. No a tady Asuba celou dobu věděla, že jakmile je Lucian se svým malým rangem out, tak si můžou dělat úplně co chtějí. Mají Drakea, přerušují tu win kondici týmu Sinners, přerušují jejich momentum 2000 gold teeth. Asuba je na tom teď velmi dobře. Navíc tím scalingem, co mají se Senou, která se teď ještě rozjíždí. To je komfortní situace. Ukázalo nám to dvě zásadní věci. Prvně podotknu, že pro Sinners to nebyla velká tragédie. Oni vytradovali jeden za tři. To, že ztratili draka, je smutný, ale mají dva draky advantage, takže to zas tak moc neba. My jsme viděli zabít tým Sinners Akali, která odevzdala 600 goldů. To je skoro jak dva killy, takže teoreticky, pokud se nepustíme tady ještě do divu, Orno to tankuje, měl by si dávat pozor, Jejky. Bude mít co dělat, aby tohle přežilo, nakonec umírá, Vaska tady zůstává taky tady, ale najednou Sator, ten hledá ten shroud, schovává se do něj, all in, R2 přichází na Speedy, opak trefuje ten shuriken flip, Speedy nakonec padne, snaží se to otočit zpátky, Strode, ale nemá rozdrže, Jason Denim, nakonec dostává stolu, odskakuje zpátky, dobrý damage od Sirpio, společně s Ornem, ti čekají za zdí, Strode má problémy, nakonec to točí, Orno jde in, dává Kingslayer, ale to stačit nebude, EZero netka přichází s tradem, Strode, ale bere další kill, welcome, chase, a to je Denny, Denny odstřeluje dalšího hráče, welcome, dostává crowd control a teď oba dva hráči Sinners utíkají, co jim noj stačí, Denny už nikoho dalšího nenajde, Esuba pushuje mid lane, chce alespoň tu věž. Absolutní banger fight, 3-3 a výborně na limity tentokrát Strode, ale ty limity jeho čempa jsou až moc limitující, on prostě nemůže, ačkoliv by moc chtěl, do toho fightu jít prostě víc na riziko, on to tam vždycky cítí, ale nemůže jít do té Senny. Tady přesně to, Peťo, to ty si naznačoval v tom piku, že prostě Denny přes tu range, on tam pak dominuje v tom souboji proti Lucianovi. Tady Jejky byl docela daleko, ale oni nevěděli, kde jsou Sinners, oni nevěděli, kde jsou Speedy, takže Jejky si říkal, hele, tuhle turetu třeba ubráníme, mám Crash and Guard, to může vyjít, navíc dobrá zónící tidal wave, to ještě bylo fajn. Ale Velkom zleva a zezadu se řídí Sator, který zase ten fight rozděluje, i když netrefil toho kombo úplně ideálně, ale najednou úplně odspacovaný team fight od týmu Sinners, oni utíkají, ale tého dobu stojíte Dennyho, on stojí vzadu a pomalu už díbuje hráče Sinners, Strode hledá ty limity, hrozně chce fightit, ale prostě nemá jak se tam dostat. A tohle bylo ale úplně nádherný. Tohle ani nemá nějak smysl, nezvat, jenom si užívejte to, jak po sobě hážou hráči všechny svoje cooldowny, bubliny, healy, auto a taky zblízka, nějaký flash, skvělá bublina zachraňuje Strodeho. Tam už byla divočina, kterou prostě hráči už jenom kontrolovali na nějaký skill check. Kdyby Strode tady měl Marksmana, který má ten long range potenciál, tak by tam našel spoustu zajímavých věcí, ale to je jenom kdyby, ten Lucian do těchto fightů prostě není dobrý. Jejky daleko, Jejky narazil na problém se šutrákem. Tady jdeme znovu, takzvaně jak se říká, Jejky padá právě teď, když je tam Baron Ashor a když Sinners dělají vizi. No a ty poslední dva fighty, když si vzpomenete, ideálně ten ukázkový fight u toho Red Buffu, který se odehrál předtím, ten první. Já jsem chtěl říct, že nám to ukázalo dvě věci, které se potvrdily v tom druhém fightu a o kterých jsme mluvili od začátku. Za prvý, že Akali, která tady prostě nemá flash a nemá tady racket belt, tak má extrémně
náročný úkol zabít Strodého, protože dostat se přes veškerý ty tidal waves, pilary, crowd control odsečovány na ten důležitý target, který tady reálně jedinej dává damage jménu pro Akali, neuvěřitelně složitý úkol. A já to neříkám, abych vyflamil Sajatora za build. Já chápu, že chtěl Ignite a díky tomu vyhrál midlane. Já chápu, že chce Riftmaker, protože hraje proti Trundlovi ze Sejuani a i proti Sylasovi je to lepší, takže zvolil to, co v mnoha případech bude nejideálnější a už možná nemusel počítat s tím, že tam bude 4-0 Lucian, na kterýho ale sakra chceš dát ten Naked Belt, aby ho vymazal. To byla první věc. A druhou, kterou jsme viděli, je, že Sinners mají úplně stejný problém, ale na opačné straně, kdy Senna může nekontrolovaně dávat damage a to dělá i právě teď. Sledujte Renio, on si prostě odstřeluje dál, přichází stupoče, to je basket, který engageuje spoče s Brokoman. Ten nenachází ale stuna, bojuje se dál. Spear má subjugate, otáčí to s Heezirem, najednou Strode, mačka Exo, Sajatore uprostřed fightu v zakouřený místnosti, využívá bublina, která chytá jednoho hráče z letu. To je problém, najednou Strode, bojuje s Akim, ten sbírá a další kill, double kill pro Lucina, Strode pokračuje společně se Speedem, welcome Danny, to stavujou zpátky. Esuba se teď hodně spálila, fight, který se málem zvrtl víc, než by si přáli. A tam byl jeden jediný centimetr, milimetr, který zachránil fight pro Sinners, a to bylo, když Strode na poslední chvíli odskočil z té NAR ultimátky, to mohlo být absolutně huge. Velkoma Danny to ale půjdou zkusit drakově, Suba to tady nedává, tady než tam je. Jen tak, že tenhle snare nikoho netrefuje, najednou Danny má problém, tady chytáří Pilar, to je shutdown a najednou není carry. Welcome stahuje zpátky, bude mít Megu, ale najednou Sinners, chtějí toho draka za každou cenu. To je soul point, Welcome kupuje část, ale tančí, nevzdává to. Mění se v Megu, přichází teleport, Welcome to stahuje zpátky, potřebuje prawn na midlane, tam je basket. Suba celou situaci vzdává, soul point pro Sinners, ale jaká je tohle sakra League of Legends hra? No, to je fantastický zápas, hlavně individuálně, zase skvělý. Ale výkon Strodeho, jak to ten kluk stejně hledá. Obrovská paráda, Stroda Sirpy stojí spolu jako jedna jednotka a teď se na to pojďme znovu podívat. Tohle totiž byla fantazie. Sinners tam jdou, ví, že tam momentálně není Sajátor, takže tenhle fight vypadá dobře. Sajátor zase jde z flanku. Tady je docela dobrá zvonící Nightlevej. Teď Welcome dostakoval svoji Megu a půjde dopředu právě teď a Strode to juknul, léčkem ho celou dobu držel. Absolutně klíčový moment. Pak tu bojící má Sajátor, opět Exhaust, opět to zabít nemůže. Sleduj bublinu. Teď ta bublina do toho skoku, no to bylo unlucky pro Sajátora, neskutečně. To nebylo unlucky, to je skill, Strode, no ale četl, musíme to tady nechat Sirpimu, hele, trefil tu bublinu, má ten kredit, zaslouží si ho. No a potom Esuba to pořád ještě hrát mohla, pořád měla ten range, shurikeny, range seny, OK. Ale byl tam Lucian, který zase, pilotovaný Strodem, našel ten prostor. Tři itemy, Infinity Edge. A tohle výborný zápas, moje duše je po tom prvním bangru absolutně vyléčena. Já jsem šťastný. Jak tvoje duše po prvním bangru, nějaký mikroflame? To není flame jako. To... Zatím dneska máme fantastický League of Legends. Ať už, nebo já nevím, jak jste hoši si užili vy tu první hru, ale já vítězství týmu Brut na DNA jsem si teda užil plnými doušky, protože to nebyla prohra způsobená tím, že by jeden z týmu nějak brutálně intil, to bylo čistě tím, že Brut přehráli svýho soupeře. A teď jeden z nejdůležitějších zápasů pro obě dvě tradiční organizace. ESUB reálně hrozí, že se po, já nevím kolika titulech, do tolika ani neumím napočítat s mým vzděláním, reálně nemusí dostat do playoffs. Minimálně dvěma, Peťo. To je... Minimálně dvěma, jestli počítám správně. Možná třema minimálně. A to bych se už nebál taky říct. Aha, jako to rozhodně, je pořád hodně. Jako rozhodně. Ale, jako, podívej se, v rámci toho flameu, jo? Dobře, zápas prostě ten první, zapomeneme na to, druhý zápas skvělej. Brucu jako vynikající, Garp nevím, co s těma klukama dělá, a Pocoke Beast. To jako byla nádhera. Ale tohle to je za mě jeden z nejlepších zápasů téhle sezóny. Zatím by far. Naprosto vyrovnaný na goldy. Je tam rozdíl dvě, tři topky. Najednou zase všichni kašlou na draky a najednou, jak se blíží ta soula, tak jsou všichni hrozně nervózní. Protože pochopitelně Sinners jsou dobrý tým v tom, že disciplinovaně kontrolují ten objektiv. Jakmile to jde, Esuba ho chtěla pro sebe a dělala všechno, co mohla. Připomeňme si, jak Speedy, který prohrál ten trade proti Jejkimu, u toho draka odběl sežrat Raptor Camp, získal level 6, přiběl zpátky, smajtnul draka a zmlátil Jejkimu. To se nám stalo a to byl úvod tohohle duelu, to byla malá ochutnávka toho, co teďka budeme sledovat. A tahle hra rozhodně neskončí brzo, protože oba dva týmy jsou velmi blízko, nejenom schopnostem toho druhého, ale i vlastně goldama a i tím team kompem, protože oba dva týmy mají skoro nezabitelný keríčka, na který se hrozně blbě dostává a je potřeba je zabít nebo prohraješ hru. Hmm? Pak tam máš dva nějaký mídlíčka na midu, co se mydlej, moc by jich v clearu tam nikdo nenabral. Mídlíčka.
Tanky na top lane, Bruce Rift jungle a let's go prostě. Ale je to skvělý a dobrý point, protože opravdu ty týmy jsou typologicky hodně podobný, vlastně se liší jenom v marksmenech. Strode hrozně se mi líbí ty Lucidity bodky, protože Strode přesně ví, že tady tuhle hru budou rozhodovat jeho Ečka, to bude rozhodovat jeho skoky, on se musí povyhýbat všem těm důležitým cooldownům a pak ještě utéct Denimu z Regen, než se tam zase vrátí, a nebo se k němu právě dostat na brzd. To je absolutně super a tohle já kvituju, dobrá volba. Na druhé straně, tak SUBáci teďka dostali už dva itemy na Dennyho, Denny bude opravdu štípat. Poprosím os taky, jestli můžu být tak laskavý, nalil jsem Dennymu pití, že jo, takže ten na mě bude dneska hodnej. 103 staků, takže tady už je ready Denny, ten je absolutní beast a může to tady kompletně rozmlátit. Hele, tahle hra je vynikající a čekají nás, doufám, ještě aspoň fighty, nejenom fight, ale fighty v množném čísle. Tohoto slova. Hezero, tak ten si tady nevšiml. Jejky, jo, Jejky tentokrát ve flanku. Jo, Crashing Guard může být hodně zajímavý. A Senos o něm netuší, tohle je absolutně nespatřený. A teď minimálně musí přemýšlet. Nesmí se nechat naengageovat teďka hráče SUB, najednou Sirpy bude mít problémy s Trode v zádech. Sleduj Welcome a teď ho spatřili. Stále o Jejkym nikdo neví. Tohle by mohl být velký průser. Teďka se Sinners dozvěděli, kde se teprve nachází soupeř. Obnovují právě na midlane, napokládají Vardy. Ten drak tam bude za 20 vteřin, to je ještě hrozně brzo, kdy SUB setupovala tu pozici. Oni doufali, že ten engage najdou dřív. Navíc si Sajator byl spatřený na Vardě a zatímco si Ordno půjčil Gnar ult, vrací se zpátky vyzvat Sajatora a obnovit vizi. V tenhle ten moment končí Mega, to je problém, protože SUBa nemá co stakovat. Není tam právo na midlane pro ně, nemůžou tam doběhnout, jediný co mají je dobrá pozice u draka a engage od Gnar, nejlepší Gnar ult, teď reálně může přijít od Sinners. Tohle je fakt špatný. Welcome musí stakovat, ať se děje, co se děje. Háže ty bumerangy, čeká na to. Sinners teď budou hledat engage. Stále nevidí Sátora, ale je tam Varda, která ho možná spatří hodně brzo. Strode si drží dobrý odstup. Teďka ten Root trefí ne dva hráče, najednou Speedy, hledá Pillar. Tady přichází Tidal Wave. Dobrá Tidal Wave, ale nikdo nejde. Z nějakého důvodu mají Sinners obrovský strach, protože netuší, kde je ta Akali. Pravděpodobně stále chtějí hrát na ten čas. Čekat, až se ukáže. Sajator je ale hodně trpělivý, dává si na čas. Až teď ho teprve uvidí, Jorno o něm ví, najednou Vasker hledá engage, teď se pouští do Akali, té nedávají, ale úspěšně to najednou chaseou zpátky, tady je Jejky, ten se pouští do Strodeo, mále stopoče, úzký fight, úzký koridoru Jejky, padá k zemi jako první Jorno, pokračuje dál, ten má stopoče a najednou Esuba je na ústupu, defenzivní účko od Vaskera, ten zachraňuje svýho midlanera, tady je welcome zpátky, ale Chase, který dělá Strode společně s Hezero, je víc než nepříjemnej, Jenny stále na to nemá jak chasenout, Hezero čeká na cooldowny, ale nakonec se Sinners spokojí s tím, že získají Mountain Soul, zatímco Hezero získává právo na botu. Výborně, to tady zahral Orno, on si podržel tu ultimátku do absolutně klíčového momentu a SUBa teď zjistila strašně nepříjemnou věc, že i přes Senu nemůžou hrát front-to-back fighty, i přes Zina prostě to nejde. A jediný důvod je Sejuani na třech itemech, která už teď má Frozen Heart, a přes ještě ten armor, přes ostatní item, přes healing, přes Fimbul Winter, tak to prostě nevymlátí. A to je extrémně nepříjemné zjištění. Teď tam nemohl Akali dělat vůbec nic, Denny taky, to byly nějaký kvečka, ultimátky, super, ale prostě do té Akali, nebo pardon, do té Sejuani, nemáš absolutně žádný damage. A Strode ten damage má, ten jakmile se někam dostane, jakmile ten prostor bude mít, tak to rozstřílí. A teď se SUBa bude klepat, protože je tam Mountain Soul a Sinners začnou pomalu vyhrožovat Baronem. Tady už to bude i o nějakým flipu. Ten Baron se tady flipovat docela dá pro SUBu, ta kompozice by na to byla. Ale nevím úplně, jestli je Sinners do toho pustí. Teď si to tady Sinners víceméně můžou pokazit už jenom sami. A za chviličku tam hlavně bude čtvrtý item. Už pro Strodeo. Strode se neskutečně rychle blíží svému full buildu. Zatímco Denny, tak on nezískává ty killy těch fight. Tak on není ta Sena, která jasně nejdřív nemá ty goldy. Počkej, tady Speedy, nespadne. To mohlo vyjít, Vasket je úplně spletnutý, snaží Vašek se zdrnout pryč. Nakonec by mu to mohlo vyjít, kdyby Ordno si nepůjčil jeho účko. A kdo by to byl čekal, že zrovna tam Kinche tady dneska někdo sní. Podává se sumec, přátelé. Ochutnání vlastní medicíny. A je čerstvej. Ochutnání tam Kinche jako, nevím úplně, jestli to je kulinářský zážitek. Každopádně Strode, tak ten prostě je 8.05. A řeže úplně do vše, ale absolutně nechutným způsobem. A SUBa teď hraje minihru, zabij Strodeo nebo prohraješ hru, protože tady jiný biznis nenajdou.
Zajímavý flank, nebo spíš pokus o to získat tier 2, tam dá se Ator, zatímco Velkom. Teleport. Do iniciace tady teleport. Velkom engageuje jako Sirpy první, nakonec si Jiky zabíjí Sirpyho, to by nemuselo být až tak zlý. Tady je Sator, hledá Strodeo, Strodeo se zabil. Stopoče, tohle pravděpodobně nevíde. R2 najednou padá kill a tohle je blbý. Sinners už ví, že tohle to je jejich osudovej fight, který může stát Barona. Ne, přichází další teleport, Sator utíká zpátky, stále naživu i Speedy a Orno berou Roa. Zatímco i Zero jenom sleduje, jak kupuje čas pro svůj tým. Sinners teďka spackali, co se spackarelo. Hej, potřeba vidět, jestli Strode měl ten exos ve fightu, nebo mu až teďka doběhlo, protože Strode se rozhodl zmáčknout ty stopočky, které byly rozsudkem smrti tam. Jakmile je tam vymáčkneš, už nemáš escape, možná to byl pokus koupit si to další ječko, ale přes perfect execution prostě nemáš, jak to potom hrát. Jestli ten exos tam byl nebo ne, ale to je jedno, prostě Strode, mrtvý Sator ho našel, exhaust měl, takže exhaust nakonec nevymáčkl. Díky moc za tuhle informaci do produkce, no a teď Baron Ashor půjde pro esubáky. A Esuba ukazuje, že to je prostě tým, který nikdy nesmíš už odsuzovat té hře, nikdy na ní nesmíš přestat spoléhat v tom, že se můžou vrátit, ale si to půjdou zkusit. Speedy tam nabíjá. Asi nemyslím, že by tohle měli zkoušet, je to jenom Baron, přesto to Speedy zkouší, Speedy jde pro ten Speedy smite, to má. Speedy získává Barona Nashora, najednou Sajator, s tím shuriken flipem, nenachází botlane, perfect execution, na zisk alespoň jednoho skillu, Sajator si připisuje zázes, ale co to je, když Sinners nemají Baron powerplay? Speedy to prostě šel vzít, on nikdy nepochyboval, že tohle není jeho Baron a Baron pro Sinners, naběhl tam, rozdělil je pilarem. No a potom prostě Hriss, Smite a šup, Baron Nashor pro Sinners. No a Sinners teda nezaplatili dost krutou cenu za ten prodaný fight. Jasně byl to flip, pro který Esuba šla. To musíme zmínit na první pokus. Oni mohli toho Barona přerušit, jít pro toho Trundla, fightit 5v, snad 3 dokonce v té situaci. Ale Esubáci se rozhodli, že to bude stačit. Nestačilo. A teď pojď na Strodeho. On se mezi tím respawnul, má Barona. A má už i Guardian. Jo, GA, který mu zamázne tu díru v srdci po stopočích, který vejstnul na botlane trošku úplně neoptimálně. Akali nám pořád ukazuje sílu v moment, kdy soupeř dělá chyby, ale my nevidíme potenciál té Akali, když soupeř chyby nedělá. Postavit celou ofenzívu na tom, že Strode a Sirpy udělají mi z pozici jako v tom fightu předtím, není úplně nejoptimálnější. Potřebujeme najít flank. Sajator zatím nenašel ten flank, kde by opravdu nikdo o něm nevěděl, mimo ten první fight, který ve výsledku nakonec Esubě stejně vyšel. Tohle je to, co oni musí dělat. Podle mě Sator už teď ví, že ta cesta přes ten teleport Ignite do toho Riftmakeru možná nebyla optimální, protože je naprosto jasný, že tady Akali potřebuje engageovat do backline a je úplně jedno, jak dlouho v těch fightech vydrží. Orno si půjčil ultimátku, ale zdržuje se tady moc dlouho. Tohle opravdu pro mě bude stát život. Navíc přichází stopoče hnedka do toho, jde flashem směrem pryč, tady pokračuje Jakey, jde ale hodně rýb, nebojí se to. Jakey má GA, kupuje mu čas navíc Zeny těma jílama, tam přišel Summoner jíl ještě navíc a ultimátka, která pokrývá jeho ústup. Celou tu dobu Strode na split pushy, to stejné, ale dělá Sator. A Strode, tak ten se stáhne, protože se bojí, že by ta rotace tam teoreticky mohla jít, ale spíš už budou chtít bránit Sátora. A výborně, Esuba, tohle bylo dobrý. Esuba, tak tady proti Baron powerplay, tak získávají prachy. Přesně, vydělávají peníze, ten lead byl větší prostě než před chvílí. A skvěle to teď udělal Sátor, který se rozhodl nepřipojit ke svému týmu, věřil, že to v týmu zvládnou. Dobrý odchyt na Orno musel utratit úplně všechno od přežití, co tam měl. Důležitý, že přežil, samozřejmě, ale Esubáci tady na makru teď získali důležitý goldy pro sebe. A tohle je ta skvělá hra, která skončí u Eldra. Prostě možná úžasný. Skončí a možná taky ne. To je pravda, vteřin. Peťo. 30 vteřin, je to jeden z těch dvou scénářů, jeden z nich to bude určitě. Nicméně já tím jenom chci říct, že si nemyslím, že tenhle jeden Eldr nutně musí rozhodnout teďka zápas. Ta hra je tak strašně vyrovnaná, že když ten Eldr fight třeba skončí tak, že přežije jenom jeden nebo dvě osoby, tak je pravděpodobný, že finish z toho nebude a pak budeme čekat na dalšího Eldra. Nic jiného se dít nemusí. Welcome bude muset začít stakovat v Megu, zatímco Sinners nechtějí dát šanci Sajatorovi najít ten flag, který už teďka byl spatřený na Vardách a tím pádem pozici Akali docela dobře znají. Orno si znovu bere tu Megu. Bude nejspíš hledat crowd control na tu backline, pokud se mu podaří engagenout. Zkusí to zezadu, ale v ten moment o něm Esubáci moc dobře vědějí. Sleduj tu rotaci, jakmile Danny o něm ví, tak už automaticky basket
stojí za ním, aby mu pomohlo sežrat. Sátor na midlane chytá waveu, kdyby náhodou bylo potřeba obnovit prajo a čeká na ten flank. Teďka se ale engageuje přímo na tu frontline. Jako prvního se snaží zabít Gnara. Ultimátka od Hezira nebyla trefená. Orno získává další kill. To jsou dva killy, které padají pro Syndra. Najednou je ve hře Sátor. Ten tam dělá tany, je perfect execution. Ale Sátor najde alespoň Lusha. Ten je v GA. Další kill padá na Sátor. To je Denny, který získává kill. Nakonec bude trainout. To je stále Trandla, Hezira naživu a Jejky, který to sleduje z dálky. Tohle je přesně ta pozice, o které jsem mluvil. Dva hráči na jedné straně, jungler na druhé. Jejky, to ještě půjde zkusit, ale tahle hra u tohohle Eldra rozhodně nekončí. Jejky to může flipnout, uvidíme, jestli do toho se nespůjdou. Speedio vybíjí a tohle pilar a Syndr se rozhodli zabít Jejkyho a správný rozhodnutí. Yes, nebudou nic riskovat, nebudou nic flipovat, stále je tam dost času na to tohle stihnout. Basket, ale za chvilku bude up, i ten přijde kupovat čas. Jejky stále ještě bojuje a dýchá. Goldringer mu koupil cený setiny. Welcome, ale bude mít teleport. Tak hádej, co bude následovat teď. Basket si navíc vezme takovej ten sumec taxi, kterým za chvilku přisurfuje na řeku. A najednou tam bude mít další 2v2, pokud se nerozhodnou e-subáci to zahrát jinak. Ten Eldr padá docela pomalu, tady klidně může supportit. Jak to, že tam nejdou? Esuba to ale vzdává, Esuba to nejde flipnout, nejde. Tak Esuba vyhodnotila, že tohle by pak ten konec mohl být, protože by tam bylo 5 hráčů s Eldrem. Asi tomu rozumím, teďka zalezou pod svoje věže a budou doufat, že ten Eldr prostě skončí bez toho, aniž by padli, budou klidovat wavky. Že přece jenom bez toho smite by to bylo stejně risky, Sinners by tam byli v 5. Takže asi nakonec OK, ale tohle je hodně těžká situace. Sinners v 5 mají Eldra a hlavně půjdou pro Barona. A od toho Barona za minutu, kdo je zastaví proti právě tomu celému týmu s Eldrem? Myslím si, že tohle je pak free Baron, ale zase díky tomu do té minuty, tak polovina toho Eldra odběhne. Takže aspoň jako taková malá úleva. Esuba má teď úkol za tu minutu vyklírovat ty wavky do co nejvyšší dálky a hloubky. Pokud se jí to podaří, tak je to ubránitelný. Každopádně tahle hra skutečně pokračuje. A ten minulej fight, Sátor zachránil hru. Absolutně zachránil hru. To už byla totální krize. Kdyby nesetapnul pro Dennyho ten poslední kill, byl by to průšvih. Ale Syndra si možná říkal, hele, máme Eldra. Co takhle, když Esuba udělá chybu a my je divneme? Syndra velmi naivní. Já chápu tu jejich tužbu potom finishnout hru s tím Eldrem a pravděpodobně to zkusí dive in za každou cenu, ale nemají se taplou botlane, pokud se to teď pro Syndrs nepovede, tak je to možná bude stát i hru. Gnar si stále dává na čas, teďka přichází ten clear od té SUB, nakonec padá jedna věž, on portí, kam portí, kam portí, kam portí, kam jde Sátor, on zkouší nějaký flank, on zkouší nějaký záda, tady ale welcome, tohle není vůbec rozumný, najednou Syndrs nemají waveu, Sátor se snažil zastavit nejspíš vlnu minionu, to nakonec dělá welcome. Ten kupuje rozjem od vteřin, Syndr nemá jak pokračovat dál, welcome, nakonec padá, Denny se to snaží vyklírovat taky, tady je Hezira, dobře, trefej Denny, a vzhledem k tomu, že je mrtvej basket, to je bublina. Tak to je finish, se kterým Syndr už celá určitě počítají, a velká tragédie pro modrou hvězdu E-Suby, neb jejich naděje na playoffs začínají pomalu zhasínat s každou prohrou, kterou obdrží, a Syndr dneska byl lepším týmem. Minimálně se Esuba dostává do hodně risky pozice, ve které nechce úplně být, protože pokud Brood ve čtvrtek v dohrávce porazí Syndrs, tak dělí Esubu a Brood jedna jediná hra a my jsme se bavili o těch losech těch týmů. Tam Brood ten los mají výrazně lehčí a papírově by potom byly favority na ten postup. Samozřejmě pořád Brood musí porazit Syndrs a my jsme viděli, že Syndrs jsou fakt dobří, když jim to sedne. Tohle byla parádní hra, Strode, jako come on. Absolutně výkon z jiného světa a z jiné ligy. Nádhera, obrovská pochvala, ale tohle byla opravdu neskutečná hra, kterou nakonec na to makro nebo na to finální rozhodnutí, na ten decision making v těch finálních momentech, prostě zvládli lépe Syndrs. Esuba možná mohla jít zkusit bránit toho Elderdrakea za Syndrou stranou, tam asi byl ten moment, kdyby teoreticky prohráli, když by prohráli potom ten fight. Že asi chápu to rozhodnutí, proč nešli, bylo by to 4v5 a neměli tam junglera. Ale tu hru nakonec to teda Esubu stálo. Zase na druhou stranu možná, když to vezmeme ještě úplně zpětně, možná ten odchyt Jejkyho, že Jejky tam potom taky lurkoval kolem toho Eldra, tak třeba byl rozhodující. Kdo ví, ale parádní výkony z obou stran a tady prostě rozhodovali detaily. Za mě nakonec nejvíc překvapivý to, že ten Lucian si tam ten prostor našel. Prostě Stroje byl absolutní smurf v tuhle hru. A ukázalo se zase, že Sejuani je prostě čempion, který koupí tolik prostoru právě pro takový čempy, jako je Lucian v momentální metě, až to prostě hezký není, i když nemá zdroje z začátku. Neskutečný. Fantastická hra MVPčka, jaký dáme? Tak za mě určitě Stroje. To je jako mega. Za mě Sirpy. Sirpy, OK. A pak bych prostě pochválil Hezira. Hezira a jeho jako poziční hra. Zase na druhou stranu byl tam ten styl
Speedyho. A my jsme Speedymu docela často vyčítali, že nebývá vidět proti těm lepším junglerům, lepších matchupech. A tady byl vidět až bych řekl. Takže asi Speedymu bych to dal. Za to, jak jsme ho trošku šikanovali v rámci celé sezóny. Botlane a jungle za šikanou samozřejmě. Krátká pauza, čeká nás poslední zápas dnešního večera. Vy nikam neodcházejte.